samo trénuje, tak to nic jsme prospali. Jo, druhou výčer jsme prospali, no. To je 4 vedou. Teď vedeme, jo. No. Počkej mi, hrajte do středu! Pojď! Pozor na mě, jedeme! Kdo? Adame, seš moc v bráně! Roztáhni ty nohy! Pojď si na trénink, jak máš tátu kyče! No! Víš, kde je Adame? Vidíš půl? To je zbytečný goly tohle! Stoupni si pořádně! Tak! Stopni si už! Stopni si! Nesíhneš jak! Nezvedaj ty vole, teď si to pozemí. Adame, postoj!
Dobrý, stávej! Co je?